Základní část aktuálního ročníku Fortuna ligy se přehoupla do své druhé třetiny a pomalu se nám krystalizují ambice jednotlivých týmů. V boji o titul to zatím mají nejlépe rozehrané obě pražská S a na opačném konci tabulky mají aktuálně nejvíc starostí Ševci ze Zlína. I oni ale umí dávat krásné branky, což si za chvíli ukážeme. Ještě než si představíme 9 říjnových branek, tak vám musíme prozradit, kdo se stal autorem nejhezčí trefy za měsíc září. Po velmi napínavém souboji těsně vyhrál gól Lukáše Haraslína ze zápasu v Liberci. Hlasovat o nejkrásnější gól měsíce můžete pomocí formuláře na webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. tipujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus na 3 měsíce zdarma. Fanoušci Jablonce v aktuální sezóně moc důvodů k radosti nemají, pohled na ligovou tabulku je určitě netěžší. Náladu jim ale musela zvednout krásná branka zkušeného útočníka Jana Chramosty v duelu na hřišti Plzně. Jon Mosquera disponuje vynikající kopací technikou. Přesvědčil se o tom brankář Jablonce Jan Hanuš. Toho kolumbijský křídelník nachytal parádní střelou z přímého kopu. Pro Viktorku to byla vítězná branka utkání. Matěj Jurásek sice nemá pevné místo ve slavistické sestavě, ale když je potřeba, umí být tím správným žolíkem. Třeba jako v duelu se Slováckem, kde svou brankou nasměroval sešívané k dalším 3 bodům. Fotbalisté Zlína zažili proti Mladé Boleslavi bláznivý zápas. Na začátku druhé půle sice Lukáš Bartošák zvyšoval krásnou střelou na 3-1, ale nakonec zbyli Ševcům oči pro pláč. Museli zkousnout porážku 5-9. Marek Matějovský byl jedním ze střelců, kteří se v duelu proti Zlínu podíleli na velké kanonádě. Po obrovské chybě brankáře Rakovana pohotově nasměroval míč do prázdné branky. České Budějovice udrželi na Spartě čisté konto jen 17 minut. Pak se výstavně trefil Finn Kajrinen a vyprodaná Letná viděla další spartanský koncert. Priského Parta vyhrála nad Jihočechy 4-0. Lukáš Čmelík byl hlavním hrdinou duelu mezi Hradcem Králové a Teplicemi. Do sestavy se vrátil po 6týdenní pauze a svým nepovedeným centrem dokonale zaskočil Tomáše Grigara. Otroci díky tomu získali 3 veledůležité body. Michal Tomič dostal ve vršovickém derby důvěru v základní sestavě a trenérovi Jindřichu Trpišovskému se odvděčil brankou. Díky využité standardce se mohl radovat z první branky v sešívaném dresu. Vasil Kušej je postrachem ligových obran. Útočník Mladé Boleslavy ukázal proti Spartě svoje rychlé nohy. Bleskovou kličkou oklamal brankáře Petra Vindála a nasměroval Středočechy k překvapivému vítězství. Na závěr ještě připomeneme způsob hlasování. Pro vaše tipy je připravený formulář na našich webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. tipujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus na 3 měsíce zdarma.